Takže, ahoj lidičky, já vás všechny zdravím a dneska to bude obrovské rozbalování, další mega unboxing a máme tu trošičku provizorní prostředí, tak snad to nebude vadit, nejsme tam, kde obvykle, ale myslím si, že to na věci nic nemění a jdeme rozbalovat. Máme toho dneska hodně. První věc, kterou si teďka rozbalíme, bude tato jestkyně. Je to teda novinka 2019, myslím. Doufám, že to říkám správně. A je to ta s pohyblivými pažemi. Asi si to dokážete představit. Tak se na ní podíváme. Já musím říct, že to mají tak geniálně zadělané, že do tohohle, kdyby se chtěl někdo dostat v obchodě, tak prostě nemá šanci. No, tak to zbavíme ještě tady těch šílených drátů a podíváme se na ní pořádně zblízka. Tak, byla to piplačka, ale máme je tady. Takže jestkyně vypadá takhle. Na ruce má hodinky. Myslím si, že vypadá dobře. Má dokonce udělané zelené oči, je to teda špatně vidět, ale tak. Trochu ano. A tady máme koníka. Tak teď mi tam něco spadlo. Tak jo, takže koník. Myslím si, že koník je moc hezký. Nejsem si teď úplně jistá, ale měl by to být asi anglický plnokrevník, myslím si. Já bych ho teda typla spíš na angloaraba, takže asi se tak trošičku vykašlu na to, co píšou šlajch a budu ho mít jako angloaraba, protože ta postava tam znatelně je i ta hlava. No a ještě vám teda ukážu výbavu. Takže takhle, co bylo k ním. Sedlo má zvlášť třmeny, jak si můžete všimnout, tak teďka už se nedají vlastně. Myslím, že se nedají moc sehnat ty sedla, která mají vlastně ty třmeny připevněné tady k bočnici, ale už je prostě mají takhle jakoby vysací. Prodávají dokonce i sedla zvlášť. Kdybyste chtěli si koupit prostě sedlo do zásoby, tak to jde taky. A uzdečky ty jsou furt stejný. Ale ty sedla jsou prostě dělaný teďka už jinak. Takže takhle. No a my se vrhneme teda dál a podíváme se na další věc. A další věcí je ještě jeden set s jestkyní, tenhle ten nový, a to je tento. S hanovérkou. Tady už je to jasný, že to je hanovérka. A pokud ještě tu hanovérku prodávají, tenhle ten typ, tak by tohle měla být exkluzivní verze, ale to zase se mě jako úplně nechce kecat. Nejsem si jistá, jestli ještě hanoverka v hnědé barvě tady toho typu na trhu. Pokud by byla, tak je tohle exkluzivní verze. Pokud ne, tak je to prostě model hanoverky. Jdem se do nich pustit. Tak, máme teda opět zbaveno drátu, takže tady máme jestkyni. Ta teda na můj vkus je mi asi nejsympatičtější, nebo možná stejně tak jako ta s bílým koněm. Opravdu je taková hezká, pěkně sladěný oblečení, má hezký výraz. Opravdu, tato se mi líbí, taky má hodinky. A to teďka mě donutí přemýšlet o tom, jestli mají hodinky na ruce všechny nebo ne. Možná, že jo. Takže takhle jestkyně. A takhle koník. Klasický prostě model hanoverky. Takže tak. Tady teda ještě výbava. Mně se teda osobně hrozně líbí. Tady ten odstín jsem ujetá na modrou, takže tohle je opravdu pěkný set. Barevně sladěný. Takže to bychom měli první dvě věci, takové menší, první dva sety. Mám teda z nové jakoby kolekce od těchto z těch jestkyní nebo prostě od těch setů, co ten Horse Club teďka dělá, tak mám pouze tyhle ty dvě jestkyně plus teda Evu, která už vystupovala ve filmech.
Doufám, že budu mít možnost si pořídit nebo nějakým způsobem prostě získat i ty další dvě, abych to měla kompletní. Neříkám, že budou všechny hrát ve filmech, ale prostě mít to komplet, hlavně asi kvůli těm koním, protože ty modely koní se mně líbí, konkrétně z těchto setů. Tak uvidíme, jestli zapojím pak do filmu i holky. Snad jo, uvidíme, jak to vymyslím. A my bychom se teda teďka přesunuli k poslední věci. Jo, ono to zní jako poslední věc, má to být mega unboxing, ale to budete čubrnět. Tohle to je opravdu mega velká věc, proto jsem si ji nechala jako třetí a mrknem na to. Tak a je to tenhle ten velikánský turnajový set. Můžete se podívat, jak je ta krabice obrovská. Já bych řekla, že je stejně velká jako ta krabice od stáje. No, asi jo, možná o 5 cm menší, ale prostě je obrovská a hlavně těžká. A musím říct, že tehle ten set už je teda starší, myslím si, že to bylo, nevím, jestli z roku 2015, 16, nějak tak. Takže bych už ani nečekala, že tenhle ten set budu mít, ale teda jako opravdu je perfektní, takže se jdem podívat dovnitř a asi to bude hodně rozbalování. Takže nyní se podíváme na okamžik pravdy. Aha, moc toho nevidíme, co? Každopádně první, co tady vidím hned na vrchu, tak jsou samolepky. Tady to bude plánek, tady další. No, takže dvoje samolepky, dva papíry samolepek. To je na ty překážky a na všechny ty doplňky. No a tady máme plánek, tak já pevně doufám, že to zvládnu postavit i bez něj. To bude výzva. Takže challenge pro tohle video. To je divný, já challenge přece netočím, ale tak nevadí. Dáme si teda první challenge se šlajkobylkou a to bude postavit tohle, tentokrát bez plánku. Takže jdem na to. Spinning TV.
Tak a tady už můžete vidět celý ten sestavený komplet. Já jsem teda měla co dělat, aby se mi to sem vešlo, protože to je prostě obrovský. Kdybych si do toho chtěla sednout, tak si tam sednu třikrát. Ukážu vám to teda ještě zblízka. Ale nejprve takhle. Záleží na vás, jak si to složíte, jestli do čtverce, do oblouku, do obdélníku, je to fuk, protože ty ohrady se prostě dají skládat jakkoliv, jestli si vstup uděláte na straně nebo naproti tomu výhernímu místu, to je úplně na vás, takže v celku je to jakoby na vaší fantazii, jak si to poskládáte. Tady máme teda ten vstup, takhle, a pohled do toho závodiště. Ty jednotlivé překážky všechny jsou variabilní, dají se kombinovat, že jo, to jste viděli sami, že se to dá sundávat. A můžete si to tím pádem i libovolně přehazovat, jo. Můžeme dát do červené modrou, nebo to prostě kombinovat, jo, úplně je to na vás, je to fakt jedno. Sice to takhle vypadá pitomně, protože se to k sobě barvou vůbec nehodí, ale tím chci říct, že ty překážky se prostě dají skládat podle vašich představ. A pokud máte už svoje vlastní nějaké překážky doma, tak tady je jeden tip. Pokud chcete uspořádat závody pro experty, tak tady třeba příklad pěkného oxeru. Nebo třeba živý plot. A tady se chci vrátit ještě k té vodě. Podívejte se, je to takováhle placička z plastů. A já jsem vám ukazovala, když jsem to vybalovala, že jsem měla zvlášť tu placičku a zvlášť takový modrý papírek. No, takže já, než jsem zjistila, že to je samolepka, tak mi to pěkně dlouho trvalo a myslela jsem si, že prostě vložíte nějaký papírek na plastovou destičku a tím to končí. Jo, pak mi došlo, že to je samolepka, takže jsem to tam nalepila. Takže jo, šikovná kobylka. A co se týče tady té zdi, tak jak jsem si prvně myslela, že to bude nějak pevný, tak ty kameny jsou úplně lehoučky, jsou tam vlastně jenom položený, takže tady, až budete uspořádávat závody, tak bacha, ať si to omylem neschodíte, protože ty kamínky jednotlivý jsou tam opravdu jenom tak lehce položené. Tak. No tady se dostáváme k těm stupínkům vítězů, tady k tomu hlavnímu vlastně. A tady je jednak věšák na ten věnec. Tady je polička, tam se akorát vejde ten pohár, já jsem tam hodila ještě tu medaili. A tadyhle jsou takový tři věšáčky, akorát na ty tři rozetky. Jako za sebe musím říct, že když už tam dali tři rozetky za tři místa, tak tam mohli dát i tři medaile a nejenom stříbrnou, ale tak do toho už jim asi nemůžu mluvit, že jo. Každopádně je to uspořádané, takže za první místo je pohár a pak je tady druhé, třetí, čtvrté místo. To jsou ty rozety. Na těchto z těch už ze zadu čísla nejsou, ale na starých rozetách, které jsem si kupovala já zvlášť, byly ze zadu tady na těch ozdobných cancourech čísílka malinký, za který to je místo. Takže abyste věděli, tak je to druhý, třetí a čtvrtý. A k tomu druhému místu asi tady dávají ještě tu medaili, no. Ještě se podíváme na takovou tu jakoby reálnou velikost s tím šlajchkoníkem, jak je to velké oproti němu. Ty překážky jsou poměrně hodně velké, takže si myslím, že to jsou závody spíš jako opravdu pro ty dobrý velký koně. Jo, a tady je v podstatě místo úplně akorát na toho koníka. Tak jo, takže já doufám, že se vám to dnešní rozbalování líbilo. Ukázali jsme si tady několik věcí nových. Jsem dost zvědavá, jak to zapojím do videa. Už mám takovou lehkou představu, jak jsem o tom přemýšlela tady při tom rozbalování. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Ale to se dozvíte už brzy sami. No, brzy. Uvidíme. Uvidíme, kdy to bude. Každopádně mějte se hezky a nezapomeňte si taky udělat radost. Kupte si něco pěkného. Zasurfujte si na internetu nebo si zajděte do krámu. Teda teď asi ne v téhle době, ale tak až to bude možný. Pošta nám funguje neomezeně, takže kupujte. Co vám mám povídat? Mějte se hezky a ahoj!